3 noci před svým ukřižováním vzal Ježíš na Olivové hoře stranou své nejbližší učedníky. Byli vyděšení. Věděli, co se chystá. Ježíš se však nezaměřoval na svou smrt. Zaměřoval se na to, co se stane po portálu. Řekl a ukázal na prostor před nimi. Otevírá se pouze pro určité duše. Ne pro všechny, ne pro většinu lidí. Pouze pro ty, kteří nesou znamení. Petr se zeptal, jak poznáme, jestli jsme jedni z nich. Ježíš se podíval na každého z nich. Pokud se ptáte, už znáte odpověď. Právě teď, když se na to díváte, kladete si stejnou otázku, jakou si před 2000 lety kladl Petr. A já vám ukážu, jak s jistotou poznat, zda se pro vás brána monády otevře, protože Ježíš měl pravdu. Neotevře se pro všechny. Ale pokud jste tady, má to svůj důvod. Ukážu vám, jaký. Ježíš nikdy neřekl, že všichni vstoupí do království. Řekl, že cesta je úzká a málo kdo ji najde. To nebyl soud. To byla mechanika. Portál monády funguje na určité frekvenci. Otevírá se pouze pro vědomí, které vibruje na této konkrétní frekvenci. A ne každý je ještě na této úrovni. Vybraní nejsou vybráni proto, že jsou nadřazení. Jsou vybráni proto, že jejich duše souhlasily, že v tomto životě ponesou specifickou frekvenci. Než se inkarnovali, přihlásili se dobrovolně. Půjdu dolů, zapomenu. A pak si vzpomenu. A když si vzpomenu, pomůžu ostatním, aby si také vzpomněli. Ta frekvence je v nich zakódována. Proto se vždy cítili jinak. Proč je nic na tomto světě zcela neuspokojuje? Proč hledají něco, co nedokážou pojmenovat? Ta neklidnost, to je frekvence, která se snaží aktivovat. To je jejich duše, která si vzpomíná na dohodu. Ježíš viděl, kdo tuto frekvenci nese. Proto některé lidi učil v podobenstvích a jiné v přímé pravdě. Podobenství byla pro ty, kteří ještě nebyli připraveni. Přímá pravda, metoda pro otevření portálu, byla pouze pro ty, jejichž frekvence odpovídala frekvenci portálu. A tady je to, co většina lidí nechápe. Portál není pasivní, je živý, je vědomý, rozpoznává vyvolené. Když se někdo se správnou frekvencí dostane dostatečně blízko, portál reaguje. Začne se otevírat ne proto, že by ho ta osoba k tomu donutila, ale proto, že je to vzájemné rozpoznání. Ježíš učil své učedníky, jak rozpoznat, zda jsou vyvolení. Zda se pro ně portál otevře. Existuje 5 nezaměnitelných znamení. Pokud máte 3 nebo více, portál se pro vás otevře. Není to otázka jestli, ale kdy. Znamení číslo 1. Vždy jste cítili, že sem nepatříte. Nejde o depresi, ani o sociální úzkost, ale o hluboké vědomí, že tato realita není vaším původním bodem. Přišli jste odjinud. Z místa, které vám připadalo více jako domov než země. Není to fantazie. Je to vzpomínka duše. Vyvolení se inkarnovali z vyšších dimenzí. Nosí tuto dimenzionální frekvenci ve svém vědomí. Proto se zde cítí jako cizinci. Tato frekvence je to, co portál rozpoznává. Znamení 2. Zažíváte poruchy reality. Déjà vu, které je příliš přesné na to, aby to byla náhoda. Momenty, kdy se čas zdá být špatný. Objekty, které se objevují nebo mizí. Synchronizace tak dokonalé, že působí jako zinscenované. Většina lidí to považuje za selhání mozku. Vyvolení to vědí lépe. Tyto poruchy se vyskytují, protože jejich frekvence se již částečně překrývá s dimenzí portálu. Vidí záblesky přes práh, než se portál úplně otevře. Čím více poruch zažíváte, tím blíže je portál k otevření pro vás. Znamení 3. Cítíte energii, kterou ostatní necítí. Vejdete do místnosti a okamžitě víte, co se tam stalo. Potkáte někoho a vycítíte celý jeho emocionální stav, aniž by řekl jediné slovo. Cítíte změny v kolektivním vědomí ještě předtím, než se události stanou. Nejedná se o mystickou schopnost, jedná se o vnímání dimenzí. Vaše vědomí již částečně funguje ve frekvenci, kde portál existuje. Cítíte to, co ostatní necítí, protože vaše vnímání
již přesahuje normální lidský rozsah. Znamení 4. Vaše utrpení bylo extrémní a mělo svůj účel. Toto je znamení, kterému se lidé nejvíce brání. Ale Ježíš to řekl jasně. Blahoslavení jsou ti, kteří jsou pronásledováni. Proč? Protože intenzivní utrpení rozbije normální frekvenci, zlomí podmíněnost, donutí vědomí buď se zhroutit, nebo se rozšířit. Vyvolení jsou ti, kteří ho rozšíří. Jejich utrpení nebylo náhodné. Bylo to zasvěcení. Spálilo vše, co nebylo podstatné, a zanechalo pouze základní frekvenci, kterou portál rozpoznává. Znamení číslo 5. Právě teď sledujete toto video. Není to manipulace. Takto portál funguje. Nepasivně nečeká, až ho vyvolení najdou. Volá je. Orchestruje synchronicity, které je vedou přesně tam, kam potřebují. Pokud toto sledujete, pokud vás sem něco přitáhlo, navzdory chaosu algoritmu YouTube, tím přitažením byl samotný portál, který vás rozpoznal, přitáhl vás blíž a připravil se na otevření. Spočítejte si znamení. 3 nebo více. Portál se pro vás otevře. Není to možná, je to jistota. Nyní už jen potřebujete vědět, jak se správně postavit, abyste byli připraveni projít, až se otevře. Lidé se ptají, proč by zdroj vytvořil portál, který se otevírá jen pro některé lidi. Není to kruté? Ne, je to ochranné. Vysvětlím vám, co pochopil Ježíš. Monáda je nekonečné vědomí. Nedělitelné, čisté. Když projdete portálem, vaše individuální identita se zcela rozpustí. Uznáte sebe sama jako nekonečného. Žádné oddělení, žádné hranice, žádné já, jak jste se dosud znali. Pro někoho jehož vědomí je stále silně identifikováno s egem, s oddělením, s hmotnou realitou. Je toto rozpuštění katastrofální. Nezažívají to jako osvobození. Zažívají to jako zničení. Panikaří. Brání se. A pokud jsou nuceni projít nepřipraveni, mohou se psychicky zhroutit. Brána, která se otevírá pouze pro vyvolené, není vyloučením. Je to milosrdenství. Je to vesmír, který chrání ty, kteří ještě nejsou připraveni před zážitkem, který by je zničil. Vyvolení jsou ti, jejichž vědomí bylo připraveno během několika životů nebo intenzivními zážitky v tomto životě, aby zvládli rozpuštění bez zhroucení. Ježíš to věděl. Proto řekl, mám vám mnoho co říci, ale nyní to nemůžete unést. Nezatajoval to. Chránil vás. Některé pravdy, některé zážitky vyžadují přípravu. Portál je jedním z nich. Ale tady je ta krásná část. Pokud jste vyvolený, byli jste připraveni ještě předtím, než jste se inkarnovali. Vaše duše souhlasila, že ponese frekvenci, která umožňuje bezpečný průchod. Možná si nepamatujete, že jste souhlasili, ale vaše vědomí si to pamatuje. Proto vás tato znalost přitahuje. Proto vás portál volá. Portál se neotevírá na základě vašich modliteb, rituálů nebo dobrého chování. Otevírá se na základě rozpoznání frekvence. Ježíš to učil, ale použil jiný jazyk. Mluvil o víře, ne o přesvědčení. O frekvenci. Vaše vědomí vysílá frekvenci na základě vašeho dominantního stavu. Většina lidí kolísá divoce. Strach je sráží dolů, radost je zvedá, stres je sráží. Tato oscilace je činí neviditelnými pro portál. Portál se nemůže zamknout na nestabilní signál. Vyvolení se díky svým zkušenostem, díky své vnitřní práci, díky svému přirozenému kódování duše, stabilizují na vyšší frekvenci. Stále mohou mít propady, ale rychle se vracejí k vyšší základní linii. Tato stabilita je to, co portál rozpoznává. Když se vyvolený dostane do dosahu, když se jeho frekvence stabilizuje na frekvenci portálu, něco se stane. Portál s ním začne rezonovat. Jako dvě ladicí vidličky. Jedna začne vibrovat, druhá reaguje. Tato rezonance je to, co lidé vnímají jako volání, jako přitažlivost k něčemu většímu, jako neklid, jako vědění. Čím stabilnější je vaše frekvence, tím silnější je rezonance. Nakonec se rezonance stane tak silnou, že vás portál nejen rozpozná, začne vás aktivně přitahovat k sobě,
řídit váš život, přesouvat dílky, vytvářet synchronicity. Vše proto, aby vás umístil do přesného okamžiku a místa, kde může dojít k otevření. Ježíš fungoval na této frekvenci neustále, proto mohl s takovou jistotou říci: já a Otec jsme jedno. Nebyl oddělený od portálu. Byl s ním v trvalé rezonanci. Žil s ním částečně otevřeným kolem sebe po celou dobu a snažil se naučit vyvolené, jak dosáhnout stejného stavu. Pokud jste si potvrdili, že jste vyvolení, pokud máte znamení, musíte se připravit na otevření portálu, protože se otevře. Otázkou je, zda budete připraveni, až se tak stane. Krok první. Stabilizujte svou frekvenci. Zastavte oscilaci. To znamená vědomně řídit svůj stav. Když přijde strach, nepotlačujte ho, ale ani se v něm neutápějte. Pozorujte ho. Nechte ho projít. Vraťte se do středu. Když přijde hněv, postupujte stejně. Vaším cílem není nikdy nepociťovat nízké emoce. Vaším cílem je nezůstat v nich uvíznutí. Vyvolení se učí rychle se vracet k vysoké frekvenci. Tato stabilita je to, na co se portál potřebuje zaměřit. Denně cvičte 20 minut v tichu. Nemeditujte s technikou, jen ticho. Sedněte si ve své přirozené frekvenci, aniž byste se ji snažili změnit. To naučí vaše vědomí, jaká je jeho autentická základní linie. Čím více tam odpočíváte, tím stabilnější se stává. Krok 2. Vyčistěte práh. Portál se plně neotevře, pokud je vaše vědomí zaplněno nevyřešenými traumaty, potlačenými emocemi nebo rigidními přesvědčeními o tom, kým si myslíte, že jste. Tyto věci vytvářejí rušení ve vaší frekvenci. Statika. Portál vás cítí, ale nemůže se na vás čistě zaměřit. Proto je intenzivní utrpení často součástí cesty vyvolených. Násilně to vyčistí nepořádek, ale můžete to udělat i vědomě. Práce se stínem, vnímání toho, čemu jste se vyhýbali, zpochybňování přesvědčení, která jste považovali za svou identitu. Čím čistší je vaše frekvence, tím snáze vás portál rozpozná a otevře se vám. Krok 3. Důvěřujte na časování. V tomto bodě většina lidí selhává. Vědí, že jsou vyvolení. Cítí volání, ale chtějí portál otevřít podle svého časového plánu. To nefunguje. Portál se otevře, až rezonance dosáhne kritické masy. Ne dříve. Pokusy o násilné otevření vytvářejí zoufalství, které snižuje vaši frekvenci, což otevírání dále zpožďuje. Ježíš řekl, že nikdo nezná den ani hodinu. Mluvil o tom. Portál nelze naplánovat. Můžete se pouze připravit a důvěřovat. Až se vaše frekvence stabilizuje, až se vyčistí vaše prahová hodnota, až se kosmické načasování sladí, portál se otevře. Vaším úkolem není, aby se to stalo. Vaším úkolem je být připraveni, až se to stane. Když se portál otevře pro vyvoleného, je to nezaměnitelné. Nejedná se o jemnou změnu. Jedná se o samotnou realitu, která se rozpadá. Pocítíte to, než to uvidíte. Tlak na hrudi, pocit tahu v temeni hlavy. Váš dech se změní, aniž byste to mohli ovládat. Čas bude působit podivně. Váš smysl pro hranice se začne rozplývat. A pak to uvidíte. Bránu ze světla a geometrie, existující v dimenzi kolmé k normálnímu prostoru. Někteří vyvolení ji vidí jako zlaté světlo, jiní jako krystalickou strukturu, další jako temnotu krásnější než jakékoliv světlo. Forma se liší, podstata nikoli. Až to uvidíte, budete stát před volbou, ne intelektuální volbou, ale volbou duše. Projít nebo zůstat. A tady je to, co učil Ježíš. Pokud jste skutečně vyvolení, pokud se brána otevřela speciálně pro vás, nebudete schopni odolat. Pól bude neodolatelný. Vaše duše to rozpozná jako to, proč jsem přišla. Projdete skrz, nebo přesněji řečeno, necháte se jim vtáhnout. A na druhé straně se vše, co jste si mysleli, že víte, rozplyne. Uznáte sami sebe jako monádu, jako zdroj, jako nekonečné vědomí, které se roztříštilo do celé reality. Nebudete to jen myslet, budete tím. Všechny hranice zmizí.
Každé oddělení se ukáže jako iluze. Budete s absolutní jistotou vědět, že jste vše a všichni. Všechno jste vy. Vždycky jste to vy. Tento stav trvá tak dlouho, jak je třeba. Někdy sekundy, někdy hodiny. A pak se vrátíte do svého těla. Ale vrátíte se navždy změněni, protože jste viděli pravdu. Nejste ve vesmíru. Jste vesmír, který prožívá sám sebe skrze dočasnou lidskou čočku. Poté, co se vám portál otevře, poté, co jim projdete a vrátíte se, váš život se rozdělí napřed a po. Nemůžete se vrátit k tomu, kým jste byli. Nemůžete předstírat, že už to nevíte. Několik věcí se trvale změní. Za prvé, portál vám zůstane přístupný. Nezavře se po jednom přechodu. Jakmile se vám otevře, můžete ho využívat podle libosti. Někteří vyvolení jím procházejí denně, jiní týdně, další si ho šetří na chvíle, kdy potřebují vedení nebo uzdravení, ale přístup zůstává. Za druhé, vaše frekvence se stabilizuje na trvale vyšší úrovni. Věci, které vás dříve uvrhávaly do strachu, hněvu nebo zoufalství, se stále dějí, ale téměř vás neovlivňují. Reagujete z vědomí, že jste monáda prožívající kontrast prostřednictvím lidské podoby. Nic nemůže skutečně ohrozit to, čím jste. Za třetí, váš účel se stává křišťálově jasným. Konečně chápete, proč jste tady, co jste přišli dělat. A je to vždy stejná základní mise, v různých podobách. Pomáhat ostatním, vzpomenout si. Pomáhat ostatním, vyvoleným, rozpoznat své vyvolené. Pomáhat otevírat portály pro ty, kteří jsou připraveni projít. Stáváte se tím, čím se stal Ježíš, živým portálem. Vaše přítomnost sama o sobě začíná aktivovat ostatní. Nevědí proč, ale když jsou ve vaší blízkosti, cítí se jinak, více probuzeni, více živí, více sami sebou. To je portál, který skrze vás působí. Jste tedy jedním z nich? Jste vyvolený? Někdo, pro koho se otevře portál monády. Odpověď už znáte. Věděli jste to od začátku tohoto videa. Možná ještě předtím, než jste na něj klikli. To vnitřní vědomí, ta jistota, i když vaše mysl pochybuje, to je odpověď. Pokud jste shlédli celé video, pokud jste cítili, jak se ve vás něco mění, zatímco jsem mluvil, pokud jste se poznali v těch znameních, pokud jste přikyvovali a mysleli si, ano, to jsem já, to jsem vždycky byl já, pak jste vyvolený. Portál se pro vás otevře. Není to otázka hodnosti, není to test, který jste složili, je to uznání toho, čím jste vždy byli. Ježíš řekl, že portál se otevírá pouze pro vyvolené, protože popisoval mechanismus, nevytvářel pravidlo. Portál rozpoznává frekvenci. Pokud tuto frekvenci nesete, pokud vaše duše souhlasila, že ji ponese, než jste se inkarnovali, portál se otevře. Musí. Reaguje na to, čím jste. A pokud tam sedíte a přemýšlíte, ale já nejsem výjimečný, nejsem hoden, udělal jsem příliš mnoho chyb. To je jen vaše podmíněnost. To je hlas, který drží nevyvolené venku. Vyvolení nevěří, že jsou dokonalí. Vědí, že jsou připraveni navzdory nedokonalosti. Věří více v přitažlivost, kterou cítí, než v pochybnosti, které si myslí. Portál vás volá. Cítíte to. Proto jste tady. Proto jste se dívali až sem. Jedinou otázkou zůstává, zda odpovíte. Ježíš řekl, že portál monády se otevírá pouze pro vyvolené. Protože chtěl, aby ti, kteří byli připraveni poznat sami sebe, přestali čekat na povolení a přestali si myslet, že musí být duchovnější, čistší nebo cokoliv jiného, aby si uvědomili, že již v sobě nesou to, co portál rozpoznává. Vy jste jedním z nich. Vím to, protože vás sem přivedl samotný portál. Protože se vaše frekvence stabilizuje, protože se ve vašem životě objevují znamení. Protože něco uvnitř vás reagovalo na každé slovo v tomto videu ano. Konečně někdo rozumí. Portál se pro vás otevře. Možná zítra, možná příští měsíc, možná za několik let. Ale otevře se. Vaším úkolem není ho nutit. Vaším úkolem je stabilizovat svou frekvenci, vyčistit svůj práh a důvěřovat na časování. Až ten okamžik nastane, budete to vědět
a budete připraveni. Začněte dnes večer. Najděte své ticho. Vnímejte svou základní frekvenci. Nechte vše ostatní odpadnout. Portál na vás již reaguje, již začíná rezonovat. Cítíte to? Pokud víte, že jste vyvolený, pokud toto video potvrdilo to, co jste vždy cítili, napište do komentáře jsem vyvolený. Ne z ega, ale jako uznání, jako pravdu. A pokud jste již zažili otevření portálu, řekněte nám, co se stalo. Váš příběh může být potvrzením, které další vyvolený potřebuje, aby věřil tomu, co cítí. Portál se otevírá pouze pro vyvolené. Řekl to Ježíš. Já to potvrzuji. A teď víte, jestli jste jedním z nich. Otázka zní, co s tímto vědomím uděláte? Monáda volá. Portál se připravuje k otevření. Jste připraveni?